V sobotu 8. a v neděli 9. května se na letišti v Hoškovicích u Mnichova Hradiště uskutečnil mezinárodní závod mistrovství České republiky motocyklových dragsterů Drag Day Opening. Závod dragsterů v Hoškovicích má velkou tradici, jezdíme tady už hodně let. Jezdí se tu 3 závody do roka, letos je to první závod, je to mistrovství České republiky dragsterů, mezinárodní, je tady i účast cizinců, kteří zde mohou bodovat, takže se mi rádi jezdí. Závodu se účastnilo přes 50 závodních týmů z Česka, Německa, Dánska, Belgie, Holandska a Itálie. Závody se jezdí na 400 metrů, respektive je to čtvrt míle s pevným startem. Dosahujeme zrychlení z 0 na 100 km za 1,2 vteřiny a těch 400 metrů zvládáme kolem 8 vteřin a ta rychlost je tam kolem 290 km, takže je to hodně rychlý. Kolik jste jel nejrychleji? No zatím včera mi změřili těch 8,0 a 290 v cíli. A jak dlouho trvá, než postavíte takovouhle motorku? Samozřejmě záleží to na každém člověku, jak je technicky zdatný. Já se zabývám stavu motocyklů už delší dobu, takže ta motorka už mám velké zkušenosti s tím, takže motorku jsem stavil zhruba půl roku. Součástí závodu je i evropská třída Super Twin Top Gas, což jsou velkoobjemové dvouválcové motocykly s výkonem více jak 400 koní. Dále se o víkendu jel velice oblíbený závod tříd pro příchozí, takzvané Public Bikes, se sloganem Jezdíte rádi rychle? Nezkoušejte to na silnici, zkuste to na závodech dragsterů. V neděli od 13 hodin začal hlavní závod mezinárodního mistrovství České republiky dragsterů. Mě by zajímalo, na co jsou ty zadní kolečka, to je kvůli rovnováze? Ty zadní kolečka jsou od toho, protože vlastně my ze startu jdeme s poměrně velkým výkonem a kdyby tam ty zadní kolečka nebyly, tak se to převrhne na startu. O ty kolečka se to vlastně opře a když ta motorka má dostatečný výkon, tak i na tu 5, 6 je to furt zakleklý v těch kolečkách, takže vlastně jdete po zadním kole a po těch kolečkách a přední kolo je lehce ve vzduchu. Jaká část z té přípravy, nebo co je důležitější, příprava předtím nebo ten samotný závod? No určitě předtím příprava, protože člověk v podstatě dá 9 vteřin a pak se v tom zase půl hodiny musí šťourat, aby to nějak jelo. A jak dlouho to teda trvalo, když jste připravoval tu motorku na tento závod? No my jsme na to měli hodně málo času, ale jinak, když to má být všechno v klidu, tak před závodem je dobrý, tak 2x, 3x jet někam na letiště testovat, což jsou ty 2-3 dny. A jak se vidíte dneska, kolikáté umístění? No já to vidím tak, že jsem rád, že to nějak jede a bylo by dobrý se dostat do finále. Vítězem třídy Competition se stal Jan Kouba. V třídě Super Twin Top Gas exceloval Herman Jöling z Holandska, který překonal i svůj osobní rekord 8,3 sekundy. Super Streetbiky vyhrál Erich Gruber z Rakouska. Nejrychlejším mužem víkendu byl Otto Knebel s časem 8,6 sekundy a s rychlostí 287 km v hodině na 1/4 míle. Jaké máte úspěchy největší? V loňském roce jsem byl mistr České republiky a v předloňském taky a mimo to jezdím ještě mistrovství Evropy v kategorii Top Fuel Bike, to je taky nejsilnější kategorie v Evropě a tam jsem skončil loni 7. a předloni 8. v podstatě z 26 jezdců. Pokud vás pekelně rychlé motocykly zaujaly, můžete se přijít podívat příště na mezinárodní závod Drag Day Europe, opět na letiště do Hoškovic. Závod se koná 12. a 13. června a více informací najdete na www.dragster.cz.